Dobrý den, vítám vás všechny, kteří se díváte na tento spot, který vznikl v rámci soutěže ordinace roku 2016, ve které jsme jako naše ordinace velmi výrazně a dobře uspěli. Dovolte, abych se představil, mé jméno je Leopold Sedláček, pracuji jako praktický lékař dětský v Krnově a naší subspecializací je ještě dětská kardiologie. Myslím si, že začátkem tohoto mého povídání by mělo být poděkování vám, kteří jste nám svůj hlas dali, kteří pomohli tomu výbornému umístění, kterého jsme dosáhli. Byli jsme druzí v celorepublikové soutěži a první v rámci pediatrických ordinací v rámci České republiky. A to poděkování míří tam, že bych vám chtěl říct, že si toho velmi vážíme a že se budeme snažit i nadále pracovat tak, abyste s námi byli spokojeni, abyste měli příležitost nám zase někdy touto formou poděkovat. My si toho velmi vážíme a ta naše snaha bude směrem k vám dále intenzivnější. Naše ordinace se nachází v Krnově, což je podhůří Jeseníků, malé městečko na severní Moravě. A řekl bych, že naším cílem je pracovat tak, aby všichni, kteří k nám chodí, měli pocit, že pracujeme dobře, že se jim rádi věnujeme, že vás rádi vidíme a naší odměnou zase je od vás ten úsměv a ta radost, kterou nám přinesete, případně poděkování tou formou, kterou jste nyní zvolili. Naše pracoviště je týmové. Nepracuji sám, mám zaměstnané 2 lékařky a vzhledem k tomu, že jsme akreditované pracoviště pro praktického lékaře dětského a dorost a že jsme akreditovaní pro dětskou kardiologii, tak máme také zaměstnané rezidenty, tudíž naše nástupce, kteří pracují momentálně ve fakultních nemocnicích v Praze a v Olomouci, ale předpokládáme, že se nám brzy vrátí a že budou pokračovat v té naší práci a přinesou i vyšší kvalitu do té naší práce, kterou dneska vám poskytujeme. Nesmím zapomenout, a to je moc důležité, že u nás pracují 4 sestřičky, které se o vás starají, které jsou tím prvním nárazníkem u vás v čekárně, když se objevíte ve dveřích, a které pracují velmi kvalitně a já je moc chválím a děkuji jim za práci, kterou u nás vykonávají. A myslím si, že velká zásluha toho, jak to tady dneska máme, je právě na jejich straně. Pracujeme moderně, přinášíme vám veškeré výdobytky dnešní medicíny, snažíme se pracovat s moderním vybavením, přístrojovým vybavením, materiálním, které jistě u nás často vidíte. Když bych vyjmenoval některé jenom přístroje, protože nebudeme se tím zabývat dopodrobna, tak jsou to vesměs nějaké analyzátory na moč, na krev, na výtěry z krku, z nosu, ale využíváme především rychlé testy pro okamžité zjištění toho, co tomu mimiku může být. To znamená, používáme analyzátor na CRP, strep test, močový analyzátor. Odbornými věcmi nebudu vás zatěžovat, ale jsou to věci, které nám pomáhají k okamžité a rychlé diagnostice toho, co vás trápí a co to vaše děťátko může přinést přínos jakoby té diagnoze, té nemoci. Pokud naše vybavení nestačí, tak spolupracujeme s nemocnicí, kam posíláme odběry, které děláme, vyhodnocujeme a okamžitě nám i chodí výsledky z nemocniční laboratoře do našich počítačů, takže i během dne jsme schopni zhodnotit to, co v těch výsledcích máme a to, co může tomu vašemu děťátku být, tak, abychom byli pružní a rychlí v diagnostice a léčbě té určité konkrétní nemoci. Naše činnost se skládá z léčby a preventivních prohlídek. Tak to u dětských lékařů většinou chodí, že jedna část je ta, která vás k nám dovede automaticky, když vás něco trápí a vaše děťátko je nemocné. Druhá část je těch preventivních prohlídek a my bychom řekli, že to je i větší část naší práce, kdy prostě hlídáme vývoj a zdravotní stav těch vašich dětí od narození až do 19. roku věku. Pro tyto účely máme vyčleněné zvláštní ordinační hodiny, snažíme se
poskytovat vám péči tak, abyste se mohli k nám i objednat, abyste mohli přijít na určitý čas, abyste nemuseli čekat, což je možné právě tady při těch preventivních prohlídkách a kardiologických vyšetřeních. Hůře se to zvládá u akutně nemocných, ale naším cílem je, abychom i tady tuto část naší práce vylepšili, aby nastal jednou čas, kdy se budete moci objednat na ten určitý konkrétní čas, přijít a nečekat, abychom vás takto obsloužili a ty naše služby dále vám vylepšili. Naše ordinace v současné době prošla nějakým vývojem a současný stav je takový, že máme 2 pracoviště tady v Krnově. Jedno se nachází na Mikulášské ulici. Zde probíhá takový ten běžný provoz, který znáte, kdy s nemocným dítětem můžete kdykoliv ráno přijít a celý den najdete v těchto prostorách lékaře, sestřičku a řešíme akutní věci, případně i ty věci preventivní a pozvané. Druhé pracoviště, nově vzniklé, je na náměstí Minoritů, které zatím využíváme právě pro ty preventivní prohlídky, kardiologická vyšetření, vyšetření zdravých dětí, sportovců, tak, aby nedocházelo ke křížení toho provozu nemocných dětí a dětí zdravých. Máme i další spektrum našich vyšetření. V poslední době například je velmi moderní a žádané vyšetření sportovců, kteří jako zdravé děti chodí na vyšetření EKG, což je vlastně povinnost, a vyšetřujeme tyto děti až do úrovně výkonnostního sportu. Vrcholoví sportovci potom dále pokračují ke sportovním lékařům. Řekl bych z našich specialit, které vám můžeme nabídnout a o kterých bych rád pohovořil tady, je, že poskytujeme i některá nadstandardní vyšetření, která nebývají úplně běžná v dětských ordinacích, ale která ulehčují život nám v diagnostice a také ulehčují určitým způsobem vám ta vyšetření. Máme dobře zavedenou péči o novorozence, máme poměrně bohaté vybavení k vyšetřování malých novorozenců, například transkutánní bilirubinometr, což je přístroj, který přes kůži je schopný změřit hladinu, lidově řečeno žloutenky, to znamená hladinu bilirubinu v krvi. Je to měření orientační, ale vyhovuje nám a pacientům malým, protože není nutné vždy odebírat krev a léčbu této hyperbilirubinémie novorozenecké jsme schopni takto jednoduše monitorovat pouhým vyšetřením přes kůži. Na tuto diagnózu, která vlastně není nemocí, ale která se musí sledovat po narození, máme i další vybavení a to je lůžko pro fototerapii, která se také běžně úplně neposkytuje, ale máme možnost to děťátko osvěcovat přirozeným světlem tak, aby docházelo k dřívější degradaci toho bilirubinu, to znamená dřívějšímu odbourávání té novorozenecké žloutenky, která bývá poměrně častá. Co se týče novorozenců, tak bych ještě rád zmínil, že máme rentální stanici. Rentální stanice je poradna pro maminky, které potřebují pomoci nějakým způsobem rozjet kojení. Máme profesionální odsávačky na mateřské mléko, které pomáhají laktaci. Tyto odsávačky jsme schopni zapůjčit, zapůjčujeme domů maminkám, sestřička kontroluje, jaký je stav kojení, prospívání dítěte a můžeme říct, že to je opravdu velká pomoc pro maminky i pro nás, tak abychom to kojení přirozené pro miminka udrželi. Z dalších věcí, které bych rád zmínil u nás v naší ordinaci, je vyšetření dětí na vrozené oční vady screeningovým přístrojem, který se nazývá Optiflex. Toto vyšetření je důležité u malých dětí, které ještě neumí poznávat ty známé optotypy obrázky, protože, jak víme, a mnozí z kolegů by mi potvrdili, lékařů dětských, ty některé oční vady je důležité zjistit v nízkém věku, v roce, ve 2, ve 3, protože když k tomuto nedojde a dojde k opominutí nebo se to prostě nepozná, tak v období, kdy dítě už je schopno obrázky přečíst, mnohdy bývá pozdě, vzniká tupozrakost nebo některé vady, které při dřívějším záchytu jsou léčitelné. Je to vyšetření, které není hrazeno pojišťovnou, ale naši registrovaní pacienti ho mají všichni provedeny ve 3 letech při preventivní prohlídce, tak abychom tyto vady zavčas zachytili podle potřeby. Druhou částí naší práce, nebo tu, kterou poskytujeme, je kardiologická ambulance.
radiologické ambulanci máme vybavení, které potřebujeme k naší práci, vybavení moderní, máme 2 ultrazvuky, přístroje na monitoraci tlaku krevního, přístroje na monitoraci EKG 24-hodinové. Používáme samozřejmě EKG, které je online propojeno ve všech počítačích, takže všichni lékaři vidí aktuální stav toho, kterého pacienta potřebují vyšetřit. Vzhledem k tomu, že jsme ve 21. století, tak samozřejmě se snažíme i o to, abychom byli s vámi spojeni v rámci možností, které nám dneska nabízí online propojení přes internet a mobilní telefony. Takže samozřejmě všechny tyto možnosti využíváme a věřím tomu, že i vy víte, že máte tu možnost nějakým způsobem je směrem k nám zase využít. V současné době máme zprovozněny stránky facebookové, máme stránky internetové a samozřejmě víme, že i zde máme stále co zlepšovat. Náš způsob je takový, že dneska vás zveme SMS zprávama na preventivní prohlídky, případně na to, abyste se k nám dostavili, hlásíme vám výsledky, můžete k nám telefonovat, můžete se objednávat, ale cílem, který bychom rádi dosáhli, je ten, že se budete moct online objednat, vybrat si termín v určitém čase, kdy přijdete do té ordinace, nebudete muset čekat. Já věřím tomu, že již to není daleko, aplikaci máme připravenou a pravděpodobně během krátké doby tuto spustíme a myslím si, že to bude ke spokojenosti vás i nás, tak, aby jsme kdykoliv byli propojeni, abyste nás kdykoliv našli a tu naši pomoc, kterou potřebujete, byste si mohli vyžádat tak, jak bude vám vyhovovat. Závěrem této reportáže mi dovolte, abych vás všechny pozdravil, poděkoval vám za přízeň, kterou nám věnujete. Pokud to někoho oslovilo a chtěli byste využít naše služby, tak rádi, ale samozřejmě to motto by mělo být takové, abyste nás viděli co nejméně, to znamená, abyste byli zdraví, naše služby potřebovali co nejméně, ale pak, když je potřebovat budete, tak vás rádi u nás uvítáme.